Více než 20 let provozuje naše rodina okrasnou školku v České Skalici. Naše zahradnictví se nachází v malebném kraji, který je oblíbeným cílem mnoha turistů. Pěstujeme okrasné rostliny a dodáváme je do zahradnických center po celé republice. Věnujeme se i maloobchodu. Nově realizujeme výsadby zahrad i dalších ploch soukromé a veřejné zeleně. Našim zákazníkům nabízíme prodej v příjemném a klidném prostředí, kde si mohou vybrat to nejlepší pro svou zahradu. Během vaší návštěvy vám rádi poradíme a pomůžeme s výběrem. Neustále rozšiřujeme náš sortiment stromů, keřů, trvalek, letníček, balkonovek i drobného ovoce. Přijďte se sami přesvědčit.